vlak číslo 406 19 linky S3 do Pražské České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Hustopeče u Brna s odjezdem 16 hodin 29 minut je přistaven nástupiště číslo 3 na kolej číslo 1. Prosím pozor, vlak přijíždí z nástupiště číslo 2 na kolej číslo 4. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.